Dobrý večer. Dneska vás u tohodle čtení následníka trůnu uvítám trošku netradičně a to rovnou varováním. Protože se dostáváme do části knížky, kde už to začíná být podle názvu kapitoly v zoufalém stavu. Eee, nicméně začíná to být i takový trošičku drsnější. Takže jenom na to nezapomeňte a taky nezapomeňte na to, že knížka je napsaná podle skutečné události, takže to je nepříjemný, ten pocit vzady. <laughs> Zkuste si to jenom představit. Jdeme na to. Kapitola 13. V zoufalém stavu. Tady je ta limča. Servírka jim donesla limonády. Seděli úplně v rohu u stolu, kde byl opravdu klid. V hospodě se zatím nic moc nedělo. Přijdou kluci? Začal Adam. Nejspíš ne, musíme se s nima sejít potom. Mají sem strach přijít, nebo možná, že už to mají tak jako Pavel. Rena poslední věta byla úsměvná, hned je to ale zase přešlo. Do hospody právě přišel Galský. Když je spozoroval, na chvilku odvrátil zrak. Objednal si u baru a šel k ním. Všem u stolu se rozbušilo srdce. Nikdo nevěděl, co teď bude následovat. Galský se tvářil nerudně. Čím blíž však přicházel, začínal se víc usmívat. Parto? Oslovili je už úplně jinak, než jak by čekali. Víte, chci se vám omluvit za to, co jste viděli. Oni si jen vyměnili nechápavé pohledy. Můžu? Přisedl. Chápu, že mi asi nebudete věřit, když mě neznáte, nebo určitě ne víc než kance. Ale k věci. Já mu žádný cigarety neukrad. Vím, že vám to řekl, protože to roztrubuje komu může. Viděl jsem jenom, jak si spolu povídáte a hned mi to bylo jasný. Já bych si něco takového nikdy nedovolil. Sám kouřím modrý Petry, pokud by vás to zajímalo. Tyhle Chesterfieldky jsou hnus. Ochutnal jsem snad jenom jednu nebo dvě, ale to je jenom z donucení. Nechal mi je tady syn, když za mnou byli po spoustě měsíců na návštěvě tady, na chatě. Po svém rozsáhlém monologu se odmlčel, přeměřil si jejich výrazy, na se zase usmál. Všem se jim zdál být docela příjemný. Možná, že se konec opravdu splet. Renat si ale neodpustila všetečnou otázku. A proč byste si to nedovolili, jak jste řekl? Ani ho to nezaskočilo. No, víš, on tady byl Franta dřív myslivec. Na to pokývli, o tom už věděli. A já nevím, je to asi pět let, co to byl taky syn. Uh, ale jenom sám. A to ještě nečekali děťátko, teď už jo, moc se na něj těším na prcka. <laughs> Bude tady s ostatní malý po hřišti. Ale to má ještě čas. Synátor tak je taky ještě takový dětinský. A hlavně tak jako já má děti rád a proto před těmi pěti lety jsme se tu sešli na Vánoce nebo tak nějak těsně před nimi. Snažili jsme se uspořádat ohňostroj. Jenom takový malý, ale vím, že by jim to udělalo velkou radost, jenomže ačkoliv jsem pro dobrý účel nakoupil spoustu petard, někdo mě kancovi vyprásknul. Nebo mě dost možná zase sledoval z toho jeho úkrytu ve verandě. Sedí tam každý večer a sleduje. Myslí si, že je neviditelný, ale tím, že si zapálí cigaretu, si moc nepomůže. Jeho výsměch donutil se zasmát i ostatní u stolu. No takže, jak jsem řekl, profláklo se to. Kanec nás v lese dohnal, sebral nám petardy a od té doby je na mě totálně vysazený. Svůj příběh zakončil tím, že se zrovna napil piva, kterému bylo doneseno. Parta stále jen mlčela. Každý se díval na ty kolem, aby věděl, co může a nemůže říct. Adam se ujal vlastní iniciativy. Náhodou, neřek byste nám, kam chodíte po večerech? To nám taky řek kanec, protože vás sleduje. Jo, no jo, to on poví, hlavně to krásně zveličí. Řekne, že chodím ven každý večer, co? <laughs> Aby to přehnal. Ale něco neví. Já mám takový rituál. Chodím večer ven v obden. Uh, na chatě totiž nemám sprchu a ani vanu, takže se chodím mejt do studeného rybníka. Je to náramně osvěžující, člověku se pak dokonce zvýší imunita a není tak často nemocný. Doporučuju. Zněl fakt přesvědčivě. Podle toho všeho, co říkal, neměli důvod nechávat si ho mezi podezřelými. Přesto ale Adam vyšel ještě s jedním kouskem. Pod stolem si od Renaty z kapsy ukradl nůž, ta byla sice zmatená, ale hrála, že je všechno v pořádku a své výrazy maskovala pitím limonády. Adam taky hrál, ale něco jiného. Strašně ho něco tlačilo v kapse a pak už to nemohl vydržet. Pomocí rychlých grimas odvedl pozornost od rukou a najednou BUM! Odložil nůž přímo před sebe Agalského. Ten se na něj podíval, ale nezarazil se. Na co pak to máš? Zeptal se úplně pohotově a s úsměvem. Ne jízlivým, ale naprosto férovým, jako by byli kamarádi několik let. Co mám nadříví, vykroutil se z toho. Tímto snad všechna podezření padala. Jen Martinovi se stále vařilo v hlavě, že by je sledovat moh, třeba je úchyl nebo má děti tak rád, že je schopný proto obětovat cokoliv. No, každopádně to nijak nemohl dokázat a zeptat se na to, to by asi taky nešlo. Galský s nimi otevřel další diskuzi. Bavili se na téma vysvědčení, takže to pro pubertáky bylo vtipný. Smáli se. Do hospody vcházel Fanda. Ten se zarazil a ve tváři měl takový výraz, který u něj natka, která ho jediná uviděla, ještě nikdy neviděla. Jak rychle se objevil, tak rychle se na patě otočil a zmizel. Musím na záchod, omluvila se a odešla od stolu. Vyběhla přitom před konibar, kde chtěla kance zastavit, ale ten nikde nebyl. Koukala na všechny strany ale nic, než se rozhodla, že se vrátí. Byla tu už celá parta. Dlužíš mi dvacku, oznámila sestřenka, která za ní limonádu zaplatila. Co se stalo? Kanec. Přišel do hospody a strašně ho vykolejilo, že mluvíme s Galským. Najednou zmizel. Tomu, že je někdo v noci sleduje, se věřit dalo. Ale tomu, že by tu už fungovala i magie a zmizení, to bylo dost nepravděpodobný. Vrátili se do hospody společně. Tady takové zmizení nastalo také. U stolu už nikdo neseděl. Galský zmizel, a co bylo horší a divnější? Zmizel i Tomášův nůž. Tohle už je zoufalý stav, supěl Marty. Všichni s ním souhlasili, nemohli si být jistí asi ničím. Galský, který se u nich onho podezření zbavil, teď zmizel i s jejich nožem. Kanec se úplně vylekal, když je s Galským viděl a zmizel taky. Do toho ještě ti další dva podezřelí. Policista a muž z lesa. Bylo toho moc. Žádný východisko, žádný řešení. I hned po příchodu z hospody napsala Renata sms Tomášovi. Ten na ní hned zareagoval a během deseti minut i s Jakubem dorazili. Máte něco? Zjišťoval Tom. Věděli, že tím něčím určitě myslí svůj nůž. No, nemáme, sklesle oznámili. Škoda, my ale jo. Kuba opět zazářil s novou informací. Dneska jsme potkali toho chlapa, co jsme mu dávali číslo a taky toho, co byl v tom lese. Mácha tu kousek od tý naší, nebo spíš takovou boudu, ani nevím, jak často tam chodí, ale dneska to bylo poprvé, co jsme ho tam viděli. A co? Chtěli vědět. Pozdravil a zales. Na ostatních tím bylo vidět zklamání. Ale všimli jsme si něčeho. Byl celý v černým, takže včera to klidně mohl být on, kdo nás viděl. A pak na zahradě té boudy bylo něco červeného. Došlo nám, že krev. Potom, co jsme viděli mrtvýho kance. Mrtvý kanec byl zajímavým postřehem. Tak proto, zajásala Renata a hned měla vysvětlení toho nože v lese. Ten chlap chtěl prostě zabít kance a nůž tam zahodil. Zabít kance? To zní i teď dost děsivě. To jo, jsou tady chráněný, moc jich není. Ale ne, kanec, fanda. Chápete? Nikomu to ale nepřišlo podstatný. Mělo by snad? Tak fajn, už toho je moc. Adam teď už plně souhlasil s plánem pasti. Dneska večer to vypukne. Všem se z toho svíral žaludek. Dali si spolu večeři, Tom a Kuba šli na jídlo do své chaty. Na sklidnění si pak chtěli zahrát Monopoly. Ještě před ním se dohodli, že budou používat skrytý název pro dnešní večer. Kapitola 14. Operace po Famuga. Operace po Famuga. Vymyslel Martin a taky podal vysvětlení. Pod Po máme policistu. Ať už je nebo není, to je jedno. Fa jako Fanda. Mu je ten muž z lesa. A pak ga, samozřejmě galský. Po, fa, mu, ga. Mně přijde, že by to mohlo fungovat. Galskej by nás jako úchyl sledovat taky mohl. No a než budeme hrát, my skočíme do sprchy. Nadhodil Áda. Martin samozřejmě souhlasil, tak zbalili ručníky, mídla, čistý v oblečení, poslali holky do chaty, aby zatím nestihli hrát a třeba fixlovat s penězi a pak vyrazili. Sprchy byly u konibaru, ale cesta tam a zpět už je po těch dnech moc nebavila. Dokud však nezačala být zajímavější. Z ničeho nic, tak jako předešlý večer, se jim v cestě objevil policista. Nebo tedy ten muž, co se jako policista tvářil. Teď už na sobě neměl uniformu. Byl opilý. Svým motavým krokem kráčel přímo k ním. Adamovi se svíral žaludek. Věděl, že by mu muž mohl vpálit to odpoledne, kdy ho viděl v třemušnici. On ale začal s něčím jiným. Hej, Gruzi! Zastavili je při jejich snaze o oblouk. Pravil to za sebe jen velmi těžko. Neviděl. Neviděli jste tady náhodou, úplnou náhodou, člověka, spíš to znělo jako člověka, co běhá, teda jakože tu, takhle, neběžel tady někdo náhodou, co? já hledám a já ho najdu, víš? Byl divný. Alkohol z něj nesmrděl, ale byl na něm dost vidět. Kluci stáli zaražení a nevěděli, co mají říct. Ne, vydal ze sebe Martin. Nikoho jsme neviděli. Muže to zklamalo. Kluci, nes, neserte mě. Pak odvrátil svůj pohled, podíval se na cestu před sebe a rozešel se. Kluci se zarazili mnohem víc, když po třech krocích rázně změnil styl chůze. Z opilého tu byl najednou zcela střízlivý a rovný muž. Zrychlil. Jeho silné kroky vedly směrem k jejich chatě. Chvíli se za ním dívali. Pak je zalil pot a přejel jim ráz po zádech. Kašlem na to, řekl Adam a šel k chatě. Z úplně vypustili, protože by tam asi nebyli schopni ani dojít. Pomalu šli zpátky k chatě. Všechno řekli holkám. Samozřejmě skrytě. Počkejte, co vám řekneme. V pondělí večer na cestě domů budeme hrát hru opíse a vystřízliv. Holky sice jenom stěží chápali, ale Martin gesty doplňoval. Bylo to zvláštní. Během jejich hraní se chtěl připojit i Pavel. Když ho ale poslali pryč s tím, že si u toho povídají a řeší věci, do kterých mu nic není, cítil se dotčeně. Za nedlouho potom přišla i Hanka. V ruce držela, v ruce držela klíče od auta a zaníšel i Pavel. Co je? Divela se Renata. Bylo už čtvrt na deset. Hanka se zatvářila, jakože je to snad vina Renaty. Pája se cítí odstrčeně. Možná byste si příště měli hledět i jeho. Teď ho vezu domů. Nemá si tady s kým povídat. Pavle, ty vole, co blbné, vždyť je tady hediné. Vysmál se tomu jeho dětinství Martin. Hele, nech si toho. Prostě jede a vy nečekejte, že budu zase někdy tak vstřícná. Přijedu buď ještě večer nebo až ráno. Pak pokývala na Pavla a spolu nasedli do auta. Za nimi došel i Luboš. Parta se jen s údivem dívala za odjíždějícím autem. Renata pak ještě jen po zatroubení došla zavřít bránu. Chápete to? Nerozuměla situaci. Martin s Adamem jenom kroutili hlavou. Nadce přišel Pavel strašně dětinský. Pořád machruje a teď brečí u maminky. Měla pravdu? Vlastně to bylo spíš, jak by řekl Adam, na přesdržku. Situace ale aspoň urychlila čas. Najednou bylo půl desátý. Než dohráli a zbalili to, bylo už za pět deset. Najednou se ozvalo cinknutí na branku. To bylo znamení, které si dali s Kubou a Tomášem. Ucítili pocit bezpečí, nebo minimálně většího, než kdyby tu byli sami. Ani jeden se ale k plotu nechtěl podívat. Předstírali, že si povídají o plánu následujícího dne, mezi čímž poslouchali kroky v trávě. Bylo přesně deset. Dlouho se nic zvláštního nedělo. Spíš jen seděli a čekali, jaké znamení přijde. Přišlo. Renatě zapípal mobil. Za plotem se v tom též okamžiku ozvaly rychlé kroky. Byla to SMSka. Od Tomáše. Reny, přijdeme hned, jak to půjde, něco nás zdrželo, pak povím. Cože? Ale to znamenalo ten, kdo cvrknul na branku a tím cinknul, nebyli kluci. Hned, co to ostatním došlo, přeběhl jim obrovský ráz po zádech. Pocit bezpečí se totálně vytratil. Byl tam a oni sami tady. Nemohli se otočit, nemohli skoro ani dýchat, všechno bylo tak temné, nic se nedělo podle plánu, nebo aspoň ne podle jejich. Kde je teď ten muž? Co chce udělat? Z vteřin byly hodiny, čas vůbec neutíkal. Až pak se ozvalo další cinknutí. Na ty byla úplně rozklepaná, psychicky na dně. Cink. Znovu. V její hlavě nastal strašný zmatek. Její tělo se strašlivě klepalo, byla celá ledová, nereagovala už ani na sestřenice dotyk. Cink. A ah, vím, že tam seš, vylez! Psychický nátlak a úroveň strachu zvítězili. Zase se ozvaly ty rychlé kroky. Utíkal. Stůj! Křičel za plotem Tomáš. Jedno z těch cinknutí proto museli být určitě kluci. Tomášovi kroky se ztráceli za těmi předchozími. Chtěl toho může dohnat. Kuba se rozeběhl taky. V zápětí se ozvala rána. Křik. Pomoc! Sakra, pojďte sem! Kluci i holky stuhli. Ne! Šeptal Adam. Mohla to snad být léčka? Čí kroky vlastně zmizely v lese? Kdo teď číhal za plotem? Renčo, doháje! Adam, Marty! Natko, Slyšet jejich jména nijak nepomohlo, naopak. Dostávali větší a větší strach. Ten někdo je musel znát, vážně dokonale. Křik ustal. Někdo se zvedal ze země. V úplném zoufalství se přitiskli k sobě a seděli u stanu. V tom se rozhrnuli tu je uplotu. Vykoukal. Byl to opravdu Kuba. Trochu je to uklidnilo. Co se stalo? Skoro nedýchali. Kuba s námahou plot přelezl, praštil sebou o zem a natáhl pravou nohu. Tekla z ní krev. Ten šmej to prokouk. Místo našeho špagátu, na který bych kurva stejně zapomněl, tam dal vostnáč. Měl na mysli ostnatý drát. A taky to, že má tu nohu roztrhlou. Co budeme dělat? Zmatkovala Naty. Asi přines lékárničku. Kuba byl bolestí bez sebe. Naty vzala za ruku sestřenku a spolu běželi do chaty. Ve chvilce se vrátili s domácí lékárničkou. Hned po nich přiběhl zadýchaný Tomáš. Utek. V tom nejnapínavějším přestat. No neukamenujte mě! <laughs> 15. poslední kapitolu si přečteme příští pátek v 10 hodin znovu na nočním čtení. Teď už běžte spát a zkuste přemýšlet nad tím, kdo se asi může potulovat tady u naší party a kdo to asi může být, který je sleduje a možná po nich něco chce, možná i něco víc, kdo ví, jak tohle celý dopadne. Dobrou noc.